V neděli 22. dubna se uklízelo v povodí Mozovského potoka. Sešli se zde především obyvatelé kuřimských dílů za svatým Janem, kolem kteréhož sídliště potok protéká. Brigádu organizovalo zdejší občanské sdružení Spokojené díly. Odstraněním vrstvy větví a spadaného listí, ale i dalších pevných materiálů se objevila tekoucí voda, což za normálního stavu je vidět minimálně. Ale jak nám sdělil organizátor zdejší brigády Květoslav Pazourek, ale i další brigádníci, kteří zde kolem povodí potoka bydlí, když přijde déšť, než kvůli náhlá bouřka, vody zde hučí, jako by potok tekl od alpského ledovce. Brigádníci také opětovně natírali lavičky na břehu potoka, poskytující lidem na procházkách posezení na rozhraní sídliště a volné přírody. Bylo zajímavé pozorovat, jak brigádníci uvolňují řečiště nejen od napadaného listí, ale i od zajímavých plodů zdejšího stromoví, které se zde urodilo vedle spadaných větví a listí, jako například plastové nebo kovové nádoby, kalkulačka, kolečka od kočárku a podobně. To by fakt ale jeden skutečně neřekl, že po těch loňských jarních mrazech, při kterých zmrzly téměř všechny květy na stromech, do letoška na zdejších stromech se neurodily ledničky nebo ojeté pneumatiky či podobné plody. Ale zase až tak neúrodný rok to nebyl, neboť pet láhve, igelitové pytle a další menší věci zde po roce opět byly. Při krásném svitu slunce a letním teple si zdejší obyvatelé vedle vyčištění tohoto kousku přírody udělali i společné příjemné odpolední posezení s tím, že grilovali maso, které jim libě vonilo k práci, kterou konali. Dali nám ochutnat a bylo šťavnaté a vonící, jen jsme tak mezi řečí přemýšleli, čím jsme si to vlastně zasloužili. Ale také měli různé nápoje, včetně těch nejzdravějších, které jsou ovšem až tak moc zdravé, že nedoporučují svým pacientům jejich ošetřující lékaři. Ty jsme však raději nekoštovali, protože tušíme, že po jejich konzumaci, pokud bychom se poté stali opět pojíždějícími uživateli dopravních komunikací, nevíme, zdali by měli příslušníci policie i přesto, že bychom nic nezpůsobili, pro nás velké pochopení pro naše konání. Tak pojď, myslím, že